různá sdružení, protože dostávají peníze od státu. A to je ten problém. Pokud je politická strana žila pouze z příspěvků, což ovšem by samozřejmě vedlo ke korupci, pravděpodobně, nevím. No to ne pravděpodobně, ale naprosto jistě. Ale tam je ten rozdíl. No, tam ten rozdíl je samozřejmě, pokud by nedostávaly politické strany příspěvky od státu, tak by dostávali příspěvky od někoho jiného a ti, kteří by chtěli zastupovat jaksi nemajetné, tak by nedostávali příspěvky žádné a tudíž by postavení lidí s nízkými příjmy bylo ještě daleko horší. Jo, čili to samozřejmě, pokud voláme pro zrušení politických stran, tak si říkáme teda o pár facek, abych tak řekl. No. Já bych do toho vstoupil. Tady ta otázka se momentálně jako velice výrazně diskutuje ve Spojených státech. A oni tam právě bojují za to, aby politické strany začaly dostávat peníze od státu. Protože v současné době mají přímo tam ty obrovská kampaň za to dostat peníze z politiky, jako soukromé peníze. Protože v současné době tam vlastně ty politické strany jsou ovládány velkými korporacemi, ropným průmyslem, i třeba farmaceutickou lobby a tak dále. Jo. Takže vlastně tady ten požadavek proti financování politických stran jde vlastně jako ze strany států a ty politické strany dostávají ty peníze podle toho, kolik dostanou hlasů. Že to nedostávají jen tak, že někdo založí politickou stranu a dostane automaticky peníze. Tak to je vlastně jako kdybychom my udělali jako 5 kroků dozadu a dostali se do situace, kterou oni vlastně v těch Spojených státech usilujou jakoby překonat, jo? Aby prostě nebyly aby ta politika nebyla absolutně skorumpovaná těmi velkými korporacemi a bankami a farmaceutickým průmyslem a tak dále. Tak to je jenom taková moje vsuvka. Ano, loni v dubnu dokonce ve Spojených státech bylo uzákoněno, že politické strany nejsou nějak omezeny a mohou dostávat neomezené množství prostředků z anonymních zdrojů. Jo? A což samozřejmě, pokud je taková představa, pokud se jedná o to korupční financování politických stran, tak samozřejmě jako představy lidí o tom, jak se financují politické strany, jsou pochopitelně dost naivní, protože představa, že nějaký miliardář dá politické straně peníze na kampaň jen tak, je docela problematická. To se dělá takovým způsobem, aby ty peníze vůbec neprošly účetnictvím. Jo, to znamená, že se za ně platí jiné věci, nebo se i platí to, aby politická opozice se nedostala do médií. Jo, zaplatí se redaktorům, aby ti nebo oni politici prostě se do těch médií nedostali, nebo když se tam dostanou, aby se nedostali prakticky ke slovu. Jo. Čili peníze dostávají spíš jednotliví politici s nějakým konkrétním cílem, že podpoří něco někde. Jo, čili politicky to neprochází, většina těch korupčních peněz vůbec neprochází přes politické strany, myslím přes jejich účetnictví. A potom to je velmi důležité to, co jste říkala, a to je, že by komunity měly zaměstnávat lidi. To je naprosto zásadní a to je to, o čem jsem hovořil na začátku, práce a solidarita. To, že lidi mají příležitost k zaměstnání, je jaksi projevem solidarity, to znamená, že ta společnost se stará o to, aby oni měli z čeho žít, aby nekradli, aby prostě nepodléhali nějakým nepříznivým vlivům a nepáchali trestnou činnost a podobně. Já bych tady chtěl uvést příklad Podsedic. Slyšeli jste ten název obce? Podsedická facka, říkám vám to něco? No, Podsedice je vesnice, která má asi 1000 obyvatel na Litoměřicku a tam byl starostou pan Kopecký. Pan Kopecký byl člen sociální demokracie, no a v těch Podsedicích sociální demokracie získávala kolem 65% hlasů ve volbách.
jo, v době, kdy sociální demokracie měla 25-30 v celostátním měřítku. A ten důvod byl jednoduchý. On jako starosta dokázal zaměstnat téměř všechny lidi. Jo. On i on jaksi žil z platu poslance a svůj plat starosty, z jeho platu starosty mohli žít 3 nezaměstnaní, kteří pracovali pro obec. Jo. On dotáhl peníze na různé projekty komunální, které byly financovány z veřejných zdrojů a které umožnili zase zaměstnat další lidi. Jo. Proto samozřejmě se stal současně taky předmětem nejenom obdivu, ale i závisti a nenávisti. Takže samozřejmě byla snaha znemožnit mu, aby dostal prostředky na financování projektů. Prostě mu ty projekty seškrtaly, aby ty peníze nedostal, aby ho v každém případě položili. Pan poslanec Kopecký byl stejně starý jako já, ale zemřel, byl těžce nemocen. Čili to je příklad, on byl vyučený zahradník, jo? To nebyl prostě žádný vzdělanec, ale byl to talentovaný řečník a velmi zdatný organizátor. Jo? Čili on prostě byl schopen a mohl být příkladem pro celou řadu starostů, jak fungovat. Jo? A já jsem to viděl třeba ve Francii, kdy ti starostové, zejména a bez ohledu na politickou orientaci, a zejména ti levicoví, usilují o to, aby lidé, kteří jsou obtížně zaměstnatelní, prostě byli zaměstnáni v komunálu. Jo, třeba lidé, kteří absolvovali zvláštní školu, tak dělají jednoduché práce pro obec. Jo, třeba pracují jako kuchařky ve školní jídelně a podobně. Jo, prostě, aby všichni měli uplatnění.